Třinecí, Petrovic. Pěkně, Tomi. Pojď! Ajo! Utíkej, Ajo, zaber! Zaber! Aničko, Svojka, vrať se! Aničko! Ale dívá si, že tam je problém. Rozpadá hadice. Utíkej se! Máte to obráceně! Pojďte to hodit! Jsem trošku dřív, ale myslím si, že to nebude takový extra problém. Ale zaučky bude chtít dokončit. Spojte to! Spoj to! Holky, spojte to! Spoj to! Dobrý! Pane! Sedni! Dobrá. Dost daleko. A ty smyčky.